Titanic skutečně představoval vrchol průmyslové revoluce. Představoval největší úspěch lidstva. Legendární zaoceánský parník stále leží na dně Atlantského oceánu. Titaniku došlo k samovznícení v jednom ze zásobníků. Oheň tak hořel několik dní. Rozluštěte s námi jeho zbývající tajemství. Záchranný člun, který měl místo tak pro 65, možná 70 cestujících, opustil loď se zhruba 27 lidmi na palubě. Titanic. Svědectví ze záhrobí. Ve čtvrtek ve 20:30 na CS Mystery.